Ahoj všichni, co jste se přišli podívat na můj profil. Dneska vám ukážu věci, které jsem si koupila v sekáči. Tak tohle je taková sportovní bunda. Určitě je značková, ale značku nepřečtu. Ale je to taková ta teplákovka jemná, co mám ráda. Cihlová barva. Už jsem ji měla na sobě. Další věc je tuhle triko. Je to pánský triko. Ale krásný, příjemný materiál. Už jsem ho vyprala a je to značka BDG. Neznám. A Indonésie, Bangladeš a Indonésie v nějakém videu psali jen ne věci z Bangladeše a Indonésie, ale já co prostě koupím, tak to je kvalitní materiál. A potěšila jsem se i dalším pánským svetrem, když jsem si na něj sáhla, taky materiál, krásný, značkový, značka. Hej, teda neznám, ale podle kvality si myslím, že je dobrá. Ten lem je docela úzký, ale už jsem ho zkoušela si takhle potrhnout a vypadá to dobře. Nebo s páskem. A je super. Hodně se dělá u těch pánských věcí, svetrů. Tady ten trojúhelníček, jak jsem si všimla. Tak a ty tři věci mám z minulého týdne a dneska jsem byla. A ty stály tři věci a zaplatila jsem 50 korun. A dneska jsem byla, protože jsem něco scháněla. Ale nesehnala jsem to, ale koupila jsem si jiné věci. Tady je závěs. Vylej. Takhle materiál. Je jenom jeden díl. Ale to mi nevadí, já mám už nějaký doma, tak to eventuálně zkombinuju. Další věc. Věc je tohle růžové tričko, který jsem si vzala proto, že ho chci nabatikovat. Co tady mám dál? Dál jsem se dívala v oddělení, kde mají vlnu a bavlnky. Měli tam jich docela i modrou. Už jsem jí asi šest přadýnek. Jsem si dala do sáčku, ale pak jsem si to rozmyslela, protože pak teď nebudu mít čas na to, protože mě čekají takový dvě větší akce. Dalším kouskem jsou tyhle šaty, který jsem si vzala, to je zadní čas, který jsem si vzala spíš kvůli ty krajce. Je to strečový, ale asi i s bavlnou. A líbí se mi vlastně vršek ty kytky, jak je dělaný. No, spíš jsem si myslela, že použiju na něco tu krajku. Tak proto jsem si to vzala, ani jsem si to neskoušela. Nebo to někomu dám. A další věc jsem našla v oddělení nadměrných velikostí. A tam já ráda chodím, protože ty ženy, co mají větší hmotnost a mají vkus, tak většinou mají i pěkné věci a kupují si buď to v nějakých exkluzivních shopech, a nebo si to nechávají šít, ale mně jde taky hlavně o ten materiál a o to, když se mi nějaký líbí, takže jeho hodně, že ho můžu přetvařit. Ale tenhle svetr se mi líbí sám o sobě. Tady nemá až zase takovou barvu, když se dívám na monitor, ale je taková starorůžová, no, bílá, s
s růžovou lososová a je zajímavě tady dělaný u krku. A bude mi určitě volně takový plandavej. A to mám ráda. Ještě vám ukážu na ramínku. Podívejte se, já jsem ho trošku zašpendlila jenom a jak to vypadá hezky na těch těm šatkám by mohl být. Ale materiál je úplně, jak když teče voda. Krásný. Asi 30 korun stál. A spolu s tím závěsem tam byly záclony, taky nějaký jsem tam objevila ruličku, tenhle materiál, ale rozhodně se mě bude hodit na plstění. Za 10 korun, možná za 5. A poslední věc je tahle ta košilka. Ale mně se líbí hlavně ta barva. Tady je značka. A možná z toho udělám podprsenku, ještě nevím. Takže to jsou moje úlovky. Takto. A takto. Tak jestli se vám líbily, tak se zase přijďte podívat a můžete můj kanál podpořit. Mějte se, ahoj.